Ahoj všichni, vítám vás u mýho historicky prvního videa s trošku jiným formátu, než jste zvyklí. Po dlouhé době a dlouhým odkládání jsem se rozhodl, že pro vás vytvořím takový vlog z pracovního života, abych vám ukázal a nechal vás nahlídnout do toho, jak probíhají různý nábory nemovitostí, prohlídky a tak dále a jak dokážu vlastně vůbec skloubit ty všechny moje aktivity, které mám. No a protože nás čeká spousta věcí, aby jsme všechno stihli, tak jsem si k sobě přivzal svoji kolegyni, kamarádku Léňu, kterou postupně ve videu uvidíte. Budeme si pokládat otázky, budeme fotit, budeme nabírat nemovitosti a pokud nám to i zájemci umožňují, tak bychom když tak natočili nějaký video z toho, jak vlastně vůbec jako taková samotná prohlídka probíhá. Takže jestli jste ready, můžeme vyrazit. Jdeme na to? Kam jedeme? Jdeme na to. Takže jedeme jako první, zastavíme u paní účetní, to je taková ta mý zábavná věc, protože potřebuji odevzdat ještě papíry z minulého měsíce za firmy. No a potom, až tohle vyřídíme, tak přibrzdíme u jedné nemovitosti, ta původně nebyla v plánu, tak nafotíme vlastně garáž na Kuchařovický, která půjde do pronájmu. Potom vlastně přejdeme na tu hlavní nemovitost, což je komerční nemovitost na Bozánově ulici, kde budeme nabírat zhruba 400 metrovou komerční nemovitost do pronájmu. Tam já, Lení, od tebe budu potřeba, abys mi to nafotila vlastně do inzerce, natočíme nějaký reel. Já mezi tím vlastně se s panem majitelem budu domlouvat na podrobnostech, kdy ten inzerát zveřejníme, jeho představu o ceně, co by tam mohlo být a tak dále. Jak tohle vyřídíme, tak potom pojedeme hnedka na další nemovitost, což je vlastně bytový dům, který jsem převzal minulý týden v pátek. A hnedka potom v sobotu probíhaly prohlídky a z 6 bytových jednotek už máme volný jenom 2, tak jsem rád, že z toho víkendu neobsadilo všechno, aby jsme mohli ještě něco natočit. Tam vlastně taky chci natočit nějaký vtipný reel, do toho udělat nějaký reel, jakoby, aby to hezky vypadalo, že vlastně prezentujeme ty byty do dlouhodobého podnájmu. Můžeme si tam potom i vysvětlit nějaké věci, rozdíly mezi nájmem a podnájmem, což si myslím, že by potom tady diváky mohlo zajímat, jaký tam jsou rozdíly z jejich pohledu a z pohledu majitele toho domu, který se to rozhodl spíš podnajímat. No a potom musíme chvátat, protože potom ve 3 hodiny tam právě přijdou zájemci a budu jim vlastně ten byt nabízet do podnájmu, jestli ho budou chtít nebo ne. A podle toho se rozhodne, jestli budu oslovovat další zájemce, protože na ten poslední zbývající byt, který tam je o dispozici 3KK, je dalších 7 zájemců, no, takže toho nás všechno čeká. Jinak vlastně začínáme natáčet záměrně až teďkom v 1 hodinu odpoledne, protože já osobně se snažím směřovat ten den, takže vlastně dopoledne dělám takový ty míň zábavné věci, ale jsou nutné k tomu mému oboru podnikání a to jsou e-maily, telefonáty a tak dále. A potom po obědě vlastně už dělám takový ty zábavnější, akčnější věci, jako jsou právě prohlídky, nábory nemovitostí a tak dále. No a to dopoledne zároveň, jak jsem na počítači a dělám ty e-maily, tak to řeším právě všechno. Řeším v kavárně Balance Coffee and Wine, kde vlastně jsem zároveň k ruce, když je potřeba něco z provozních činností, ať už udělat nějakou objednávku nebo pomoc personálu s některýma věcma. Do toho si právě řeším ty e-maily, no a pak právě po obědě už řeším zase naopak ty prohlídky a nábory nemovitostí. Takže tohle. No a zároveň, protože Leňa je nesmírně aktivní a skvělý člověk v tom, že vlastně nedělá jenom natáčení a tvorbu videí, ale má zároveň svůj kosmetický salon, tak dopoledne měla klientky a je pravda, že tohle video bych bez ní nezvládl, takže jsme museli i tohle tomu tak nějak přizpůsobit. Lení, řekni nám zatím, než ještě zaparkuju a najdu místo a půjdeme k paní účetní, třeba něco o tobě, vlastně co děláš, čemu se věnuješ, protože já jsem strašně rád, že jsem tě poznal. Je strašně důležitý se obklopovat takhle aktivníma lidma, cílevědomýma, protože potom přesně tady tuhle pozitivní energii člověk jako cítí a předává ji dál. Já jsem Ukrajinka, která žije v Česku už 3 roky, skoro 4. A za tuhle dobu jsem stihla otevřít salonek. Mám salonek už 2 roky, tam dělám obočí řasy, preventní make-up a k tomu ještě natáčím.
K natáčení jsem přišla úplně náhodně, protože dostávala jsem hodně komplimentů, že mám krásné videa a tak dál. Tak jsem rozhodla napsat jedné holce o spolupráci a ta holka už je moje kamarádka, že bych šla za ní natočit něco pro její práci, do její salonku a tak jsem začala natáčet. A hlavně, až tady tohle video uvidíte, tak doufám, že komu se to bude líbit, tak klidně Léňu můžete oslovit, protože fakt je strašně šikovná v tvorbě videí, ale nemusíte jí psát všichni, protože budu potřebovat, aby měla i ona čas ještě na mě, aby mě potom nedala košem. Je to jasný? Jo, protože od září ještě pracuji v kavárně. Čas vůbec nemám, jako vůbec. Ale jestli dobře domluvíme se termínek, tak klidně bych něco natočila. Tak jo, účetní máme za sebou. Výhodou bylo, že tam nebyla vlastně naše hlavní paní účetní, takže jsem to předal kolegyni, takže to šlo rychle. A vyrážíme na první nemovitost na focení té garáže. Tak jo, jsme na první nemovitosti, rychlá zastávka, jenom sfotit garáž, která půjde od 1. února do inzerce, ale můžeme už nabízet teďkom. Léňa fotí, pár fotek a hnedka pokračujeme dál. Opět je to hodně nervózní. No já taky vždycky mám stres, když jezdím autem s někým. Ona za mě brzdí a tak, víš, jakože prostě. Takhle probíhá oběd u podnikatelů, jo? Proteinová tyčinka. Proteinová tyčinka. Jedeme. Tak jo, jsme tady, doufám, že se trošku zorientujete v tom videu. Teď jsme vlastně přijeli z ulice Kuchařovická, hnedka na ten domluvený komerční prostor na ulici Bolzánovou, takže teď já vlastně půjdu za tím panem majitelem, domluvím se s ním na podrobnostech a Leňa bude mít nelehký úkol, bude muset vlastně tady tu nemovitost celou nafotit, aby to byly fotky vlastně do inzerce, zároveň uděláme ten nějaký reel a ještě do toho musí točit mě, aby jsme vám do videa přinesli vlastně, jak ta komunikace s majitelem probíhá, takže jdem na to. Hele, my točíme ještě i takový denní vlog, jestli to nevadí, jakože prostě různý videa, jo. Můžeme teda jít dovnitř, do toho komerčního prostoru teda. Já ji pak provedu jako klidně. Jo, jasně, nafotíme. A víš, co bych jenom potřeboval vědět ještě? Energie jsme se nebavili, několik vlastně vychází, víš, do toho inzerátu potom. Chytáme se. Hele, ještě teda chytáme se, jak to teda není video. Aha. Potom do toho riosku můžeš klidně zadat i to nádvoří, jo, jakoby, ale to... Jo. Tak nacházíme se na ulici Bolzánova ve Znojmě a já tu pro vás přebírám komerční prostor, který má neuvěřitelných téměř 500 metrů čtverečních. V současné době zde pro... Takže máme natočeno, druhá nemovitost je za náma,
Doufám, že jsme na nic nezapomněli, protože je to popravdě dost hektický, jak tady na nás vlastně ti současní nájemci mluví a potom samozřejmě jako podmínky zase pana majitele, do toho samozřejmě pro nás nová zkušenost natáčet tady denní vlog. Takže snad všechno máme, já tady tedy s ním Léňu, chudák je hladová, tak jí předám mikrofon a Lení, tak co na to říkáš, jak to užíváš zatím? Je to nová zkušenost, nevím. Zatím užívám a uvidíme. Takže jedeme natáčet další nemovitosti a mám k tobě otázku. Okay. Jak jsi dostal jako k práci makléřů a nemovitostem vůbec? Jestli máš svoji kavárnu a věnuješ se kavárně? Tak Lení, děkuji za dotaz. Zkusím to říct ve zkratce. Primárně ano, věnuju se vlastně firmě Balance Coffee and Wine, kterou mám vlastně s Peťou. Je to už 7 roků vlastně, co jsme si otevřeli kavárnu a postupně jsme vlastně rozšiřovali svoje služby, takže kromě kavárny vlastně děláme i kávové cateringy přes letní měsíce. Nově máme i pojízdnou kavárnu vlastně na nádvoří Loudského kláštera, do toho děláme přes letní měsíce i vinařskou turistiku, to s náma Lení taky zažiješ vlastně poprvé, protože jsi u nás zaměstnaná. To jsou vlastně prohlídky městem spojené s ochutnávkou vín. V kavárně děláme vlastně snídaně, do toho jsme vlastně postupně i to rozšířili o apartmány na krátkodobý pronájem. Takže tím chci vlastně navázat na tvoji otázku. V mých vlastně studentských letech vlastně na střední škole jsem měl, jako samozřejmě těch snů mám víc, ale jedním z těch snů bylo vlastně mít kavárnu a provozovat nějaký gastroprovoz a dokázat vlastně těm lidem nabídnout kompletní balíček, že vlastně přijedou, my je ubytujeme ideálně právě ve svých apartmánech, uděláme jim snídaní, budou si moct dát vlastně kafe, sklenku vína a třeba jim klidně nabídnout nějaký večerní program. A tohle vlastně všechno se nám za ty roky dokázalo vlastně dát do jednoho a máme to vlastně pod firmou teda Balance Coffee and Wine. No a mimo to vlastně už při provozování vlastně kavárny, já jsem tak jako nějak neoficiálně jsem se mi vždycky dostal do ruk nějaké nemovitosti a nebo jsem dokázal někde jako sehnat, koupit nebo vysoutěžit nemovitost, šikovně prodat. Ale to jsem všechno vlastně dělal ve spolupráci vlastně s Gabrielem, který je vlastně majitel tady té realitní kanceláře nemovitosti Znojmo, pod kterou já pracuju. No a tak nějak mi to furt fascinovalo, protože jsem vlastně zkoumal nemovitosti na těch realitních serverech a furt jsem se tomu věnoval. A vlastně minulý rok, když jsem to navrhl Peti, že bych chtěl dělat makléře, tak jsem strašně dlouho váhal, přemýšlel, stejně tak jako tady ty videa, které teď točíme, tak jsem vlastně to neustále odkládal, až jsem si vlastně s příchodem roku řekl, že pojďme do toho a pojďme to točit a vyzkoušíme, jaký to bude mít ohlas. Takže mě to fascinovalo, no a vlastně rozhodl jsem se udělat realitní zkoušky, to proběhlo strašně rychle, protože jsem měl štěstí, že jsem napsal tuším ve středu, jestli nejsou nějaké zkoušky realitního makléře v blízkosti vlastně Znojma a poštěstilo se mi vlastně posledního místa, takže to možná bylo znamení udělat, vlastně napsal jsem tuším ve středu, že v pondělí jsou zkoušky, no a já, nestudijní typ, vlastně jsem dostal materiál, přes pátek, sobota, neděle jsem se to jako naučil a v pondělí jsem jel na zkoušky a hnedka další týden vlastně jsem oslovil Gabriela, kde si myslím, že jako nebylo jako váhání nebo nějakého dlouhavého zkoumání, pod jakou realitní kancelář půjdu, protože Gabriel je vlastně můj dlouholetý kamarád, takže jsem šel vlastně pod něj pracovat, no a věnuju se tomu vlastně od minulého roku. A naplňuje mě to a hlavně je super a jsem za to vděčný, že vlastně to dokážu skloubit, že vlastně v Balance máme skvělý tým lidí, že se dokážu na ně spolehnout, dokážu si to vlastně všechno zorganizovat, takže potom někdy samozřejmě se ke mně dostanou nějaký dotazy od lidí nebo mých třeba blízkých, jako jestli to mám zapotřebí dělat tolik aktivit a jestli nechci třeba přibrzdit, jestli to dokážu skloubit a dělat to naplno a já si myslím, jako, že to zvládám dělat všechno na víc jak 100% a je to jenom o tom, že si dokážu vlastně tady tyhle všechny povinnosti jako skvěle jakoby naorganizovat a stíhat tak, aby vlastně nic nestrádalo. No. To snad jsem odpověděl. Jo. Správně, tvoji otázku teda. No a my jsme vlastně už teďkom u bytového domu, takže další a myslím, že poslední část, která nás čeká s Léňou. Léňa má zase opět nadlidský úkol, musíme se znovu všechno natočit, nafotit, udělat nějaký reel. Já bych ještě u toho v průběhu vám chtěl vysvětlit vlastně nějaký rozdíl
mezi podnájmem a nájmem, to si myslím, že by vás mohlo zajímat, protože tady je trošku rozdíl v tom, že tady tenhle bytový dům má 6 bytových jednotek, ale tentokrát se nebavíme o nájemní smlouvě, ale o podnájemní. Takže tam jsou nějaký rozdíly v tom, tak to bych vám taky chtěl vysvětlit. No a protože máme 2:30 a ve 3 hodiny přijdou první zájemci, tak máme co dělat. Tak jdeme na to. Jdeme to. Takže jsme na ulici Sládkova. Vyrostl tady tenhle krásný bytový dům a já jsem nesmírně jako fakt nesmírně šťastný, že se mi dokázalo dostat do své správy vlastně, protože ty pronájmy dělám strašně rád a vidím v tom i obrovský potenciál, že tím, že vlastně začínám v těch realitách, tak si vážím každý zakázky a zároveň v tom vidím vlastně obrovský potenciál, že když někomu to pronajmu, tak navážu nějaký dlouhodobý vztah a tím, že se snažím to dělat opravdu lidsky, naplno, tak se mi potom může poštěstit i třeba nějaký další spolupráce s tím člověkem. Což se mi, musím říct, třeba když už se o tom bavíme, vyplatilo, protože třeba z hodou okolností jsem minulý rok v prosinci pronajal jedné rodině pro dceru, hledali byt 1+1. Byli to jakoby nájemci, takže z pohledu nájemce byli se mnou nesmírně spokojení s tou komunikací, s tím předáním toho bytu a tak dále. A právě minulý týden třeba mě volali, že potřebují prodat rodinný dům v Hraběticích, takže i díky tomu vlastně dokážu získávat nové zakázky, takže to je. Jdeme do prvního bytu. Pojďme ukázat třeba nějaké věci. Vem si mikrofon do ruky, prosím. Jo. Ono víceméně vlastně všechny byty, co teď tady uvidíme, jsou k dispozici 2KK, 3KK. Ale ten konkrétně, co třeba je, tak je k dispozici 3KK a tím, že jich tady je 6, vlastně 4 3KK, 2KK, tak oni jsou vlastně totožní, jenom třeba zrcadlově otočený. Tady je vlastně kuchyň s dívacím koutem vlastně, tady se můžeme podívat. Je tady takhle částečně vybavená vlastně, jak to říct, Wow. místnost, možná i šatna třeba klidně, něco takového způsob. Tady je chodba a tady vlastně jsou místnosti s tím, že tím jsou všude. S tím, že vlastně jako tím, že tady ještě žádný nikdo nebydlel, tak jsou tady nastavený třeba energie pro zajímavost na 4000, ale já si myslím, že po prvním roce vlastně bydlení, až se budou dělat ty zúčtování, takže ty náklady na bydlení budou podstatně nižší. Třeba je tady vlastně tepelné čerpadlo, podlahový teplovodní vytápění, venkovní žaluzie nebo rolety, na míru dělaný kuchyňský kout, vlastně v některých bytech se budou dokonce dodávat skříně a tak dále, takže já si myslím, že za ty peníze to naprosto jako luxusní bydlení vezmeme. Kolik to stojí? Hele, pohybujeme se tady vlastně 3KK, byt o nějakých 75 metrech na 17 000 za měsíc, plus ty 4 000 vlastně energie. No, hele, minulý týden jsem vlastně vydal reel, vlastně než to šlo do inzerce, tak jsem tam třeba měl některé komentáře, ty ceny jsou strašně vysoké, že to je drahý, ale já si to nemyslím, protože ono je nutno zmínit, že dost často to komentují lidi, kteří vlastně nejsou ani potom ochotní jako rozkliknout ten inzerát. Protože kdyby to rozklikli, tak se vlastně dočtou, že v té ceně je parkovací stání, což je jako obrovská výhoda, a sklepní koje, jo. A to parkovací stání často třeba právě ani v ceně nebývá u některých bytů, že třeba je nižší nájem, ale ty si můžeš dopronajmout vlastně parkovací stání, což se bavíme zase o nějakých plus 1500 až 2000 korun. A tady je to v ceně vlastně, jo. Takže ono, když to potom spojíš dohromady, tak často seš úplně na stejné ceně. Ještě jsem dal důvod ten, že jsem chtěl ukázat tu fantastickou terasu.
Fakt, A wow. hlavně obrovská výhoda je ta, že tady ten dům, vlastně ta ulice Sládkova, je polohou na strašně klidném místě. Já jsem tady vlastně dělal ty prohlídky, tak jsem tady strávil celý odpoledne. A popravdě jsem tady slyšel jet maximálně 2 auta a to 100% byli tady ti bydlíci. Jo, takže výhodou tady té lokality je to, že vlastně bydlíš prakticky v centru, ale zároveň na strašně klidném místě. Jo, všechno procházkové vzdálenosti, střední škola, tam je Lidl, supermarket, pěšky se dostaneš do úplného centra za, nevím, 5-6 minut. Kousek je odsud vlastně jubilejní park. Zároveň si myslím, že i hezký výhled, potom ještě můžeme ukázat ten vedlejší byt, kde je výhled zase naopak směrem na novou nemocnici, na přírodu. Takže já si myslím, že naprosto geniální lokalita tady tohle. Jo, když to srovnám třeba s bytovým domem na Jarošově ulici, tak tam je strašná frekvence aut, jo. Někomu to nevadí a pro někdo to zase jako bere jako strašně rušivý element. Takže ten, kdo třeba si vzal tady tenhle byt s touhle terasou, tak si myslím, že má vyhráno, protože tady bude mít klid, může tady grillovat a nikdo nebude rušit. No. Jo, takže dobře, takže padl dotaz, proč budeme točit obsah tady tohoto bytového domu, Lení to už očividně asi jako nemůže. Ale když vlastně už to mám prakticky zkrácený pro podnájmový, co se ještě potom vysvětlíme. Je to z toho důvodu, že chci mít vlastně zkrátka jiný materiál na sociální sítě, protože to je fakt moc pěkný. Teď, jestli jste to nepoznali, těžko říct, protože fakt jako ty byty jsou totožný a mnozí tady podnájemci nemají co závidět, protože vlastně všichni mají všechno stejný, tak jsme přešli do jiného ještě bytu, tentokrát to už nemá terasu, ale má to krásný průchozí a relativně i přesto široký balkon z kuchyně nebo z obyvací místnosti i vedlejší místnosti. Je to společný ten balkon a máme právě výhled na druhou stranu, na tu nemocnici, jak jsem zmiňoval. Tak máme ještě chvilku, takže než vlastně zazvoní zájemci, tak bych rád vysvětlil vlastně takový ten hlavní rozdíl mezi podnájmem a nájmem. Víceméně jde o to, že vlastně, když si pronajmete byt, tak komunikujete přímo s tím vlastníkem té nemovitosti. V tomhle případě vlastně se to podnajímá, to znamená, že vlastně zjednodušeně řečeno, majitel tohoto domu pronajmul někomu do správy tady tento dům a tento se souhlasem vlastně toho majitele podnajímá té třetí osobě. Můžou to být lehký třeba obavy těch zájemců, jestli se skutečně jedná o dlouhodobý bydlení a tak dále. V některých případech to může být trošku rizikový, ale vždycky tady všem těm zájemcům jsem říkal, že v tomhle případě můžou být úplně v klidu, protože tady se jedná pořád o tu samou osobu. Dotyčný majitel tady tohoto domu to vlastně postavil, převedl si vlastně, nebo respektive pronajmu to svojí firmě, která to podnajímá třetí osobě. Takže už končíme vlastně, co se týče pracovních záležitostí, máme všechno vlastně hotový. Jak jsme byli teď v tom bytovém domě se podívat, tak kromě natáčení reelsů, videa pro vás, tak jsme vlastně stihli i udělat vlastně jednu prohlídku pro zájemce. Tu jsme natočit bohužel nemohli skrze diskrétnost, což naprosto chápu, protože se teprve poohlížejí po bytu a ne každý chce být vidět. No a teď už máme skoro vlastně 4 hodiny, takže s Léňou jsme vyhodnotili, že by to stačilo, že chudák Léňa toho materiálu bude mít opravdu hodně, takže se po večerech nebude nudit a my vás ještě vezmeme teďkom do Bistro Pokeball vlastně, což je v Shopping Aventin, kde si dáme kavčo. Mimochodem, jestli jste tam ještě taky nebyli, jednak prvně musíte jít k nám do Balance Coffee and Wine, navštívit tady Kléňu a dát si u nás nějakou snídaní a výběrovou kávu. Kafe si pražíme svoje vlastní, tak když byste to měli naopak blíž do Bistro Pokeball, tak klidně zavítejte tam, protože tam vlastně dodáváme taky naši kávu. Tak jo, takže vidíme se v pokečku. Tak jo, já si myslím, že pracovní jízda dnešního dne je za náma. My už jsme tady v Bistro Pokeball, máme kavčo, ještě to trošku vyhodnotíme. Těch nápadů máme spoustu, co bychom mohli pro vás natočit, takže teď pro nás bude důležitá zpětná vazba, jestli se vám tady tenhle formát videí líbí, takže budeme rádi, když nám hodíte nějaký komentář pod příspěvek, klidně nám dejte like, odběr a my si ještě užijeme zbytek dne. Leni, co tě ještě dneska čeká? Je 5 hodin, tak nám řekni ještě, než se rozloučíme, co budeš dělat.
No, já konečně půjdu dom, dám si jim večeři a asi začnu stříhat tenhle vlog. Doufám, že my jsme to zvládli krásně, ale já si myslím, že my jsme to zvládli. Na první zkušenost bylo to dobrý. Jo? Tak jo, díky moc, že jste to dokoukali až semka a budeme se těšit někdy příště. Mějte se.